Tady je to. Čau. Už rejže, jo? Čau. Jsme to s Honzou nastavili dobře.
A mladí lidé se rozhodli jít od dnešního dne společnou cestou životem. Přišli do naší obřadní síně, aby slavnostně uzavřeli manželský svazek. Dnes nastupují na společnou cestu. Dnes je jejich svatba nejkrásnější den jejich života. Dnes slučují své zájmy, své touhy, své vlastnosti a své povahy. Jejich práce i všechno jejich snažení bude od dnešního dne společné a bude směřovat k vytvoření nejkrásnějšího místa na světě, jejich domova. Vážení snoubenci, vaše životy se dnes spojují jako dvě řeky, které doposud tekly různými směry, ale nyní se stékají, aby se dále ubírali jediný, nebo začíná. Ať jako vizí Bůh je vaše láska, ať jako tvar prstenu, který je symbolem nekonečná, je i vaše láska bez hranic. Aby mohlo být vaše manželství právo platně uzavřeno, vyžaduje náš právní řád souhlas obou snoubenců. Je proto třeba, abyste před námi a zde přítomnými svědky prohlásili, že spolu dobrovolně vstupujete ve svazek manželství. Proto táží se vás, pane ženichu Jane Mašku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou nevěstou Jenou Kupšovskou. Děkuji. A táží se vás, slečno nevěsto Irena Kupšovská, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem ženichem Janem Maškem. Děkuji. Vážení snoubenci, jelikož jste splnili veškeré podmínky, které náš právní řád předvěd uzavření manželství, prohlašuji vaše manželství za právo platně uzavřené. Prosím, abyste si vzájemně vyměnili své smluvní prsteny, dali si první manželské políbení a podepsali protokol o uzavření manželství.
teď to, ještě jednou zpátky. Já jsem zpátky. Odpovídej, prosím tě. Ano,